Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme řešit netradiční, nejlepší a nejbombovější cviky na naše tricepsy. Potřebujeme pořádně zlepšit ty naše podkovičky, i já nejvíc, i vy, a pokud prostě hledáte nějakou obměnu vašich tréninků, chcete vyzkoušet něco jiného, chcete být malinko divnější superhumani, tak si můžete do svého repertoáru postupně zkusit zařadit některý z těchto cviků. Vyzkoušejte si to a dejte mě pak do tréninku do komentářů dole vědět, jestli se vám některý líbili, který z nich byly nejlepší a na který jsem případně zapomněl. Nezapomeňte na odběr, like, videjko, sdílejte a hlavně pořádně makejte, lidi. První cvik pro dnešní den je JM Press. Je to cvik, který byl vymyšlený v takový nějaký mezi kombinací klasického bench pressu na úzko a pak tom nějakých skull crusherů. Je to vlastně cvik, který je velmi dobře komplexní. Dá se použít na něj velká váha, to znamená, můžeme přetěžovat po silové stránce naše ručičky, naše tricepsy. Každopádně máme tam další element takového zvratu, kdy vlastně se vychylujeme z ty osy, kam by naše ruce sami o sobě chtěly jít. A tím pádem ten cvik je zajímavější, je jiný, bude působit malinko jiným stylem na naše tricepsy, bude působit na všechny tři hlavy mimochodem, protože to bude velká palba. No a rozhodně ho doporučuji vyzkoušet. Zkuste pomalý tempo, mějte pořádně zahřátý lokty, než se vrhnete na tenhle ten těžký pres. Každopádně věřím, že to bude zajímavá zkušenost. No a když už jsme u takovýhleho divného akrobatického cviku, kde se různě upravují a dávají dokupy kombinace různých těch cviků, tak můj vymyšlený AL Press, JM Press znělo špatně, já jsem si vymyslel AL Press. U posledního jednoho videa, kde jsem na to dělal tutoriál, jsem se vlastně rozhodl, že bychom to mohli takhle pojmenovat. AL Press, no krásný, ne? Takže je to taková vlastně napodobenina bench pressu na úzko s jednodušníma činkama. Začne to vypadat jako JM Press, každopádně my budeme pokračovat dál až do opravdového skull crusheru za hlavou, kde přiřadíme i další protažení dlouhé hlavy navíc. Tudíž je to cvik s jednodušníma činkama, pravděpodobně malinko jednodušší, pravděpodobně trošku náročnější, když budete chtít, protože budete muset zapojovat i stabilitu středu těla. Budete se moc ale lépe naštelovat, budete moc lépe upravit polohu loktů, polohu činek, tak jak vám to bude sedět na ty vaše tricepsy. A vlastně budete pěkně k hrudníku, to bude taková první část, kde budete negativně přetěžovat váš triceps. A budete se náhle potom točit okolo osy svých ramen do protažené polohy, kde rozsekáte dlouhou tricepsovou hlavu tak, jak to ještě nikdy nezažila a jak máte vlastně děláte u například cviku za hlavou, to znamená, máte tam další bonusové přetížení, což se líbí té naší dlouhé hlavě, která je vlastně největší na naší ruce a měla by nejvíce opticky nám dávat možnost zvětšit tu ruku, což přesně chceme a což tady zkoušíme. Následně se potom vrátíme opět okolo osy ramen do původní polohy a můžeme tlačit směrem nahoru. Je to velmi zajímavý cvik, doporučuji zkoušet a dokáže pěkně vaše tricepsy zničit, takže berte to tam. Další cvik na řadě, který tady mám pro vás připravený, co byste mohli vyzkoušet, je floor press. Každopádně z toho názvu vám už mohlo dojít, že budete pravděpodobně ležet na zemi. Mezi jasný výhody u tohohle z toho cviku, kde můžete použít jak obouruční, tak jednoruční tyč, je to, že nepotřebujete stojan, dá se říct, ten ale můžete využít a nepotřebujete lavičku, to znamená, hodí se to například i do domácího cvičení s menší možností vybavení. To znamená, na provedení to bude malinko příjemnější, jednodušší pro větší sortu lidí. Budete využívat samozřejmě tlakového pohybu, stejně jako u bench pressu, budete mít zkrácený range of motion, což může pomoci například začátečníkům, pokud máte strach, že se vlastně zničíte, protože vám zůstane činka na hrudníku, tady ne, tady se opřete lokty vozem. Budete mít omezený range of motion, to znamená, nebudete přetěžovat bolavá ramena, nebudete muset dávat takový důraz vlastně na hrudník ve spodní fázi a mohlo by to být vlastně i takové bezpečnější dvojče klasické bench pressu, pokud ještě nevíte úplně přesně, jak na to. Za další je to věc, která vlastně se zapojuje v druhé části benchpressové fáze a to znamená, je to velmi velký důraz kromě hrudníku, tedy malinko ošizen a ramen na tricepsy. To znamená, pokud máte problémy s lockoutem u benchpressových cyků, floor press by vám mohl s tímhletím pomoci a měl by zlepšit sílu vašeho tricepsu.
začínáme přicházet k takovým izolovanějším cvikům. Další cvik, který tady pro vás mám, který mě osobně fakt pěkně sedí, jsou protisměrné kladky s vyšpoleným hrudníkem a lokty opřenými o vaše křídla. Budeme využívat toho, že budeme mít bezpohybové tělo, nebudeme moci podvádět pohybem loktů, budeme mít tricep z pozici, která mě osobně sedí, vám nemusí, ale doufám, že bude, protože doufám, že to bude štípat a pořádně to poroste. Takže to rozhodně vyzkoušejte. Kladky můžete nastavovat na všechny možné úhly, které budete potřebovat, takže budete moct vychytat celý tenhle pohyb tak, aby vám to zrovna pěkně sedělo, což je velmi důležitý, když se snažíme tyhle nějaký denní partie budovat. Musíte upravovat všechno tak, jak budete chtít. Takže můžete zkusit vrchní polohu, střední polohu ze spoda. Každopádně opřít se pořádně loktama o tělo, lokty na jednom místě, roztáhněte ramena, jako kdybyste pozovali takhle, a potom už vlastně jenom maximální kontrakce, maximální protažení, maximální kontrakce. Pomalej pohyb, dejte důraz na to zatnutí, protože tady o tu kontrakci jde. U těžších předchozích cviků, kde bylo spíše o tom pohybu, silovým přetížení, tady naopak toliko váhu nepůjde a půjde o to pořádně propumpovat, vyždímat a zatnout daný sval. Mě to fakt perfektně v téhle pozici štípe a bolí a proto doporučuji vyzkoušet to. Když už jsme u ty kladky, tak tady chvilku zůstaneme, trošičku ten triceps pomuchlujeme, co říkáte? Dáme si randíčko ještě o chviličku díl. Ukážeme si takový kickbacky po jedné ruce s kladkou. To znamená, že se předkloníme, opřeme opět v naše ruce, o naše křídla, zabedníme se na plný pecky. Jak jsme již předklonu, budeme muset dát kladku malinko níž a budeme dávat kickbacky. To znamená takový zakopávání tricepsů vlastně v předklonu. Každopádně nebojte se toho. Budete používat lehkou váhu, počítejte s tím, prostě to tak je to normální, takže si z toho vůbec nic nedělejte. A nastavte si cvik tak, jak budete potřebovat, tak, jak to půjde perfektně zatnout i protáhnout. Budete tam mít obrovský range of motion a po pár opakování, po 10 plus, ucítíte, že ten triceps se začne zvětšovat, začne růst a začne hlavně pěkně bolet. A což je velmi dobrý izolační cvik ke konci vašeho tréninku, kdy chcete doždímat poslední zbytky energie, co v tom tricepsu zbyly. Tenhle ten cvik je hlavně na vnější stranu našeho tricepsu, dlouhá strana by už měla být dávno rozsekaná a teďka dáme důraz na slabinky, které nám například zlepšou vizáž z tyhle čelní pozice, což je vlastně ta vnější strana našich rukou. Takže rozhodně doporučuji vyzkoušet, pořádně to prokrvte a zničte, ať to hoří. Další a poslední, velmi speciální a divný cvik, který bychom si na triceps mohli vyzkoušet, je vlastně taková fintička od Aleše Bursy, který tady byl a ukázal mě tenhle ten pullover na kladce, který vypadá klasicky, jako vidíte, vždycky pullovery třeba například na křídla. Každopádně budeme se snažit ho vykonat našimi tricepsy. Kupodivu tricepsy se tam zapojou vždycky, ale je jednoduchý převzít to našimi velkými svaly, to znamená křídly, anebo například i hrudníkem. Každopádně tricepsem, what the fuck? To jsem ještě nikdy neslyšel, dlouho jsem to neslyšel, ale poslední dobou to zkouším. Zkouším to zařazovat do svých tréninků skoro jako hlavní cvik, protože je to velmi bolavá zkušenost, velmi zajímavá a divná zkušenost pro naše tricepsy. Může vést k novým gainům, novýmu růstu, novýmu přetížení a třeba i nový nějaký psychický náladě pořádně to odpálit. Takže rozhodně to lidi vyzkoušejte. Fintička je v tom, že to opravdu vypadá jako pullover, každopádně my ty tricepsy musíme zamknout, musíme s ramenama sesadit a musíme to vlastně zkusit vykonat opravdu těmi tricepsy. To znamená, v protažené poloze je musíte zatnout, lokty malinko vytočit směrem do těla, zkusit je jakoby zatnout, napnout a natáhnout a teďka pomalu soustředěně celou dobu v tom přítahu myslet na to, že to vykonáváte tricepsy. Ne křídly, ne hrudníkem, ne ničím jiným, ale tricepsy. V konečné poloze je trošičku zatnete a opět se vracíte do protažené polohy s tím, že na ty tricepsy pořádně myslíte. Cvik je na dlouhou tricepsovou hlavu, to znamená, mělo by to velmi dobře pomáhat s objemem našich rukou. Cvik můžete vykonat, jak říkám, těžce, jednodušší to bude, ale na konci tréninku s lehčí vahou, lépe to procítit a propumpovat malinko jiným stylem, než jste byli například zvyklí. Takže tohle by bylo všechno lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že vyzkoušíte tyhle cviky, napište mě, který se vám líbily, který vás nejvíc bolely, který vám třeba například pomohli, který jsem zapomněl a
jakou další partii bychom si na tyhle videa měli vybrat příště. Nenechte si ujít videjko, který dám dolů do popisku na klasický, nejzákladnější, obyčejný cviky na triceps. A vlastně myslím si, že tady máte dokonalou sestavu tréninků, který byste měli na tyhle vaše paže použít a vlastně víte už úplně všechno. Teď už jste nejchytřejší a víc už nepotřebujete. Takže jo, mějte se parádně, pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem, tréninkovým plánem, začít nějak pořádně makat na těch vašich prackách, získat formu, nabírat, být větší sporták, řešit jídelníček, tréninky, cokoliv budete chtít, ale šlamka.cz, jsem tady pro vás. Napište mě, ozvěte se a pokusím se vám vylepšit vaši formu, jak to jenom zvládnu. VIPčka zadarmo, zvu vás tam lidi, minutky, recepty, šlohanky, pořádný pokus, další informace pro vás, pro klienty zadarmo. To je vše. Tak ahoj a ať to roste. Dělejte, co vás baví.